Čaute lidi, já vás vítám u mého dalšího videa a dneska se podíváme na hru Combat Arms. Nebude to nic velkého, bude to takové, jak bych to nazval, random video. Já nemám nic připraveného, prostě vyloženě fakt jenom, prostě budeme hrát, no. Já jako nějak nevím, co natáčet takhle nějak, a by bylo zábavné a tak dále. Takže prostě si zahrajeme jen tak nějakou tu jednu hru. Kvérka, však znáte. Tak. No. Takže jo, jsme zombíci, no. To se nám nevyvedlo. Ej, tak ten je ale dobrý. Sakra, kde je? Máme ho. Tak. Jsme první, no ale ono ke konci hry se to změní, no, to já znám. Teď první budeme a pak v 9. kole budeme nakonec předposlední. Tak. Jinak jsme na platině. Platina 1,99. Protože já tady hrávám teďka jenom pořád, abych se trošku vyexpil. Protože bych chtěl dohnat tak nějak trošku svůj level, který jsem měl vlastně na té Tomča 99. V tom účtu. Nevím, jestli to doženem, ale tak chtěl bych. Chtěl bych to aspoň dát toho Majora. Ale se trošku posunem, proto tady právě že expím. Ne, že by mě to fakt nějak extrémně bavilo. To ne teda. Ale co mě zbývá, no. Jestli prostě chci tu hodnost, tak musím být tady, no. A nejvíc mě štvou tady tyhle ty specky, to je hrozný normálně. A tady ty claymorky je to všechno svinstvo. A to na platině je hrozně moc. Tak počkej, zabijeme ho. OK, tak ne, no. Nám zmizel před očima. Tam je, tak počkej. Sakra, nám ho vzali. No vidíte, už nejsem první, už nejsem ani druhý. Tak. Tady je něco, počkej, co to je kulomet, OK, že bychom si ho vzali? Ne, kulomet je nám tady na nic. Hele, šedej. Tak počkej. Pojď. Tak onem. Kill. Wow. No dobře lidi, tak to se nevychytal. To jsem nečekal, že se stane teda. Já myslím, že ještě aspoň něco přežijem. Takže bohužel. No. Tak. Tak tohle to nevypadá dobře. Oni nás teďka určitě předběhnou, no, protože ti, co teďka vyhrajou, jestli vyhrajou teda, jo, to není jistý, tak nás zřejmě předeženou. No, uvidíme. Tady tu pistol, co má ona, ten Bushmaster, to bych hrozně chtěl. Kobru a Bushmaster, ale kdyby někdo věděl, pokud se teda ještě někdo na moje videa dívá, kdyby někdo věděl, co je lepší koupit, jestli Bushmaster nebo K18 Kobru, tak mě rozhodně dejte vědět, mě to pomůže. Protože jednu z nich si chci koupit a vůbec nevím jakou. Takže pokud se ještě někdo dívá vůbec na toto video, doteď, tak bych byl rád, kdyby mě napsal, co je lepší. To by mě fakt pomohlo. Protože nechci koupit Bushmastera, abych pak lítoval, že není dobrý a tak víte, jako mě přijde taková škoda pak vyhozených peněz. Tak jo. Jinak mám to CSM 3, jakože hodnost. Takže od té doby, co já na platině, jsem si udělal vlastně, myslím, 5 hodností. No, 5 hodností to bude. A snažím se doexpit aspoň na to 2 LT, tu hodnost, tak uvidím, no. Plánuju to udělat nějak co nejdřív. Takový 2 dny tomu dávám a mohl bych to možná mít. Uvidíme, no. Tak. Si zakempí nahoru, jdem za něma. Ne, nejde. Tam je zombie, hele. Tak už není. Tady někdo je? Není. Proč tady střílí furt? Tady nikdo není. A zatím se držíme třetí. Jo. Tak to je dobrý.
Pokud se udržíme na tom 3. místě, tak to budu rád. Ale dolů nechci jít. Tak jo. Jak plánuju dělat montáže z kombatu. Takže... tak to bylo divný. Takže kdyby si to fakt vyvedlo a naučil bych se ještě nějak editovat víc ty videa a takhle, bych rozhodně dělal montáže z kombatu, protože to mě i bavilo. Ale uvidím, no. Takže jak vidíte, tak na platině prostě montáže dělat nejdou. Tady máte samozřejmě 32, tady ty turety jejich, takže to si prostě člověk ani nezahraje. Takže to bych musel chodit asi na Bravo, no. A tak však vám by to bylo jedno, že jo. To je jedno, kde už to hraju. Já jsem víceméně na platině jenom kvůli expům. Já bych se ani nechodil a to by klid. Já chci kill. Jo. Tam je, hele. Ne, jak tož není náš, zase ta blbá remotka. Si nedaj pokoj s těma remotkama normálně. Hrozný. 7 z 9. No, takže už se nám blíží konec. Jsem zvědavý, kolik za to dostaneme expu. Počítám, že moc ne. Protože je to takový rychlý tady a to bychom museli být tak první. Aby jsme měli hodně, nebo MVPčko, by nám pomohlo. Pokud nemáme MVP, tak to je zbytečný. Takže nic. Tak. Tam je, hele. No hele, tady jsme. Počkej, kde máme to? My jsme se ztratili z obrazu. Tak jo, takže jsme páti, no. To nevím, jestli se dostanu dopředu. To počítám, že ne. To už dopředu nepůjde. Tak jo. Doufám, že nebudem zombie. Dobře, nejsme. Tady jsou, hele. A máme kill. Tak kde je ten další? Tam je. No. Akorát vždycky vezmeme životy, to je jak jediný, co z toho všeho máme, no. Máme 5 killů. Furt jsme pátí, ale. Já bych se chtěl posunout víc dopředu. Lol. OK. Měl bych to asi nechat. Když já nevím hrát s tím, no. Já vždycky to prostě střílím furt pod sebe. Takový blbej zlozvyk. No jo, no, tak už to dohrajte, já chci hrát taky. To jo, nevím. Tady nemám co povídat, když nehraju. Aspoň takovouhle hodnost bych chtěl. Nevím, jak mě dlouho zabere. Když mám tak 20 000 expu denně. No 20, no tak někdy mám 25, no jak kdy, že jo. Takže nevím, no, jak se tam dostanem. Teď budu mít kolik? Teď mám nějakých 240 000 expů, myslím. A budu potřebovat takovouhle hodnost, myslím, jak 1 000 000. Nebo 900 000, tak jak. To ještě potrvá. Zatím mám tak hodnost denně. Vždycky, když semka přijdu, tak večer, když odcházím, tak už mám novou hodnost. Ale to je fakt prostě sedět tady toho celý den, jako no. To každý den tady takhle nejsem, že jo. To jsem tady vlastně jenom teďka výjimečně. Takže uvidím, jak se budu expit. No, teď mě to vychází, no ale co pak, že jo. Třeba o prázdninách, tady možná něco na ženu. No takže nic. Sekla se nám hra.
protože já vás vítám zpátky a stala se nám taková nepříjemná věc, že se nám sekla hra v 9. kole, vypadlo to, nevím, s jakým hackerem nebo já vůbec nevím proč, prostě se to seklo a když jsem odešel z té hry a šel jsem vlastně tady do té místnosti, tak mě vyhodili, protože si asi mysleli, že jsem to zhodil já, nebo nevím, asi kvůli tomu, že mám malou hodnost, tak prostě tušili, že jsem to byl já. Takže nic, no, takže nedohráli jsme to, ještě k tomu mě vyhodili, takže úplně super. Tady jenom si podíváme, tady mám šedej, otevřem, 100% tyhle, super. No nic, no, takže uvidíme se u dalšího videa. A pro tentokrát je to všechno, takže se mějte a čaute. Tak pojďte, ho svínáme, ještě kam šel, ale tady, hele, dějte. A mám ho, konečně, tam je tank.